Já rozhodně nejsem vlkodlak. Hele, já jsem jasnovidka, podívala jsem se na Markovy karty a je to nejsem, vlkodlak. Nejsem, protože jsem výtržnice a prohodil jsem vám karty. Popravdě, já jsem výtržnice a prohodila jsem karty jim. To není pravda. Lidi, dochází nám čas a musíme hlasovat. Moment, moment, nechtěla jsem se do toho vkládat, ale já jsem jasnovidka. Tak proč si to neřekla dřív, co? Jen se nás snažíš na poslední chvíli rozhodit. To by přesně udělal vlkodlak. Jasně, jo. Vlkodlak. To jsou keci. Tak pokud jsi skutečně jasnovidka, co teda víš? Je to vesničan? No tak. To je k ničemu, Marek je vlkodlak. Ne, nejsem vlkodlak. Podíváme se. Klidně. Okamžik pravdy. Vlkodlak. Vlkodlaci za úplňku. Nic pro strašpitly. Hra plná šálení, odhalení a lstí. Odhalte a pochytejte vlkodlaky dřív, než sežerou vesničany.